vás tady pěkně vítáme u vysílání Fight Clubu z centra Games.cz, kde jsme se dneska sešli k trošku speciálnímu Fight Clubu. Bude to takový malý Fight Club speciál o hře Kingdom Come Deliverance. A za tím účelem jsme si pozvali producenta celé té záležitosti Martina Klímu. Děkuji. Čau Martine, vítej tady na studiu. Jsme tady na tebe tři. Kromě mě je tady ještě Petr Poláček. Ne, je nás tady mnohem víc. Když počítám lidi na chatu. Ano, a ty, kteří jsou schovaný za kamerou a dychtivě sledují, co Martin řekne o Kingdom Come. A je tady samozřejmě Patrik Hajda. Čau. A budeme si povídat o tom velkém dni, který byl včera. Úterý. Ano. 13. února 2018, po 7 letech, jste vydali Kingdom Come. 6,5 tedy. Dobře, jsem zapomněl, že ty jako člověk s matematicko-fyzikálním vzděláním jsi exaktní. A uvědomuješ si, že jste zničili lidem Valentína? No, to nebylo plně naším cílem teda. No ale jako Kingdom Come může za určitě spoustu partnerských tahanic a nepříjemností. Ale hele, moje žena pracovala v nakladatelství Harlekin mnoho let. A to vždycky vydávalo speciální edice svých knih na Harlekina a dělalo takové velké slavnosti. Si teda vypěstovala k tomu zásadní nechuť, k tomuto svátku. A vždycky mě zakazuje, abych jít na Valentína jakkoliv připomínal, že ten hrozný den zase nastal. Takže jste si udělali hezky, dneska jste dali v podstatě mužům hru a ženám, ženy můžou jít do knihkupectví, pořídit si knihu z nové edice Harlekin. Já nevím, mně to právě přijde dobrý, tak jako jestli chce někdo udělat radost svému partnerovi, tak může pořídit hru třeba. No, třeba Kingdom Come. A to bych třeba doporučoval každému. No. Takže jako, to není jenom negativní. Vůbec ne, spousta lidí jsou sami, jako dneska se musí trápit, můžu prostě jako jít do středověku. Ostatně i v naší hře je možno navázat romantické vztahy s herními postavami opačného pohlaví, takže pouze vlastně taková romantická hra, dalo by se říct. Ona je to hra, která v sobě skrývá mnoho rovin a mnoho témat. Než se k ním dostaneme, tak jenom podotknu, že protože pojedeme takhle hezky naživo a celou dobu o Kingdom Come, tak kdybyste se Martina chtěli zeptat na něco, co se týče vývoje anebo třeba přijímání té hry aktuálně den po vydání, tak to udělejte na chatu v průběhu živého vysílání a tady do toho nebo už to tady vypadám. Tak Petr to slovo bude vyndavat a bude selektovat ty otázky, které se dobře odpovídají a které jsou dobré. A Martine, jenom když se to takhle vydali, pojď nás trošku zasvětit do situace ve studiu Warhorse, jak to tam vypadá teď, den po vydání, kdy vy jste, vlastně to z vás spadlo, je to venku. Jestli to z vás spadlo vůbec. Tak určitě, určitě se ta nálada je mnohem radostnější a uvolněnější, než byla těch týdnech předtím. Ale na druhou stranu, to vydání, jakkoliv je to důležitý mezník, tak to není úplně jako, když se vydá film nebo hra. Jo? To je asi film nebo kniha. Jo? Tak to je prostě film má premiéru a pak už je to opravdu rukou božích. Jo? Pro nás je to ještě pořád trochu našich rukou, čili my jsme včera trochu slavili, nebo předevčírem jsme slavili hodně, včera jsme tak tu se z toho probírali a dneska už vlastně zase pracujeme. Já se omlouvám, to jako není, že bych kašlal jako reakce na to, co jsi řekl, ale něco mi tam hnízdí. Máte v tuhle tu chvíli už k dispozici nějaký údaj o úspěšnosti prodejů třeba na PCčku nebo klidně i na těch konzolích? No, my vidíme prodej jenom na Steamu. Protože Steam má opravdu pěkně udělanou ten backend pro vývojáře, takže tam člověk vidí ty prodeje v realtimeu. A s konzolích my nevíme vlastně vůbec nic. Ta čísla se jako mění pořád, ale myslím si, že teď tam bude tak kolem 300 tisíc kusů. 300 tisíc na Steamu? Na Steamu. To je jako slušný. To je nádhera. A kdy se dozvíte čísla z konzolí, no, kdy se do toho začnou započítávat ty konzole? Nevím, jednoduchá odpověď. Tam to Steamu to funguje tak,
že i když si to člověk koupí v maloobchodě, tak vlastně dostane ten kód. Ten kód musí do Steamu zadat a my tu aktivaci hned vidíme. Čili tam prostě opravdu ten Steam eviduje všechny kopie. Jo, na konzoli ty si koupíš krabičku, strčíš ji do konzole a Sony o tom vůbec neví. Na to, že teda my, bychom to věděli my. Takže tam ve skutečnosti musí napřed přijít ty zprávy z maloobchodu ke Kochu, našemu vydavateli a distributorovi. Ten to prostě posčítá přes všechny distributory svoje a pak nám nějakou zprávu dá. A to se nestane dřív než tak za měsíc. Mm. Takže my opravdu nevíme. Já si myslím, že to bude další příležitost k velkým oslavám. Takže před vámi bude teď jako náročný období plný oslav asi, ale zároveň i náročný období plný vydávání patchů. Už jste vlastně vydali ten Day One patch, to bylo nějakých 20 giga tuším. Na mém ADSL modemu to trvalo docela dlouho. A patch na jakou platformu? Steam. Tak na Windows. To je ale jenom proto, že jsi měl tu novinářskou verzi. Že? Aha. Prostě pro všechny, kdo si tu hru koupili včera, jako ty normální uživatele, tak ty už si stahovali tu opečovanou. Jasně. A mě by zajímalo, protože hodně se mluví v souvislosti s Kingdom Come, než se dostaneme vlastně jako dovnitř do té hry, třeba k jednotlivým nějakým těm motivům, tématům, jak dlouho nebo jak máte teď naplánovanou práci na další, řekněme, záplatování, další upravování, optimalizaci, na základě nějakého feedbacku, na základě dat, který získáte a tak dále. Jako jaký máte, jak to ve Warhorse teď bude pokračovat třeba další ty 2-3 měsíce? No, to 3 měsíce je dlouhá doba. Tak daleko. A tak předpokládám, v podstatě poslední 3 měsíce jste dělali na těch opravách. No určitě. A určitě na tom ještě nějaký měsíce dělat budeme. Jasný. My, teď náš nejbližší plán je udělat patch další na všechny platformy a ten by měl víc zhruba za 14 dní. To záleží trochu na tom, jak nám to půjde. Jo, tady byl opravdu ten deadline, tomu jsme museli to mít dotový. Na ten Steam jsme to opravdu nahráli v neděli večer. A to bylo pěkně, jsme měli den rezervu, že? teď ten další patch máme jako ten luxus, že jako nemáme ten deadline takhle jako daný opravdu na den a na hodinu. Ale na druhou stranu zase to nechce zbytečně protahovat, takže pokud by tam třeba bylo něco, co nám dalo představilo větší problém, než si myslíme, tak to z toho vynecháme a přesuneme to do další patche. A ten patch další si představujeme, že by vyšel za dalších asi 14 dní, to znamená třeba měsíc po vydání. A doufáme, že tím by se nám podařilo opravit většinu těch bugů, které dneska nám hlásí uživatele a dostat tu hru teda jako do lepšího stavu. Ale je tam nějaký rozdíl mezi tím procesem, když pečujete konzolový a PCčkou verzi? No jasně. Asi to bude trošku složitější na konzolích. Jenom včera jsme vydali 3 nové verze Exáče na Steam. Oh, oh. Takže tam si něco maličko teda stáhli i ti lidé, co si to koupili. 12 mega? Ne. 14? Tam proběhne nějaký 14 megovej pak. No to asi jo, no. Ale prostě 14, to i... Já na svým ADSL modemu jako vím o každém megu. To by si stáhli akustickým modemem. Takže tady jako na tom Steamu vlastně ty můžeš ty patche vydávat, jak často chceš, kolik chceš a i jako je velké chceš. A ten Steam funguje hrozně dobře v tom, že analyzuje tvoje data a ta nová data a ten patch je opravdu tak malý, jak může být. A to třeba na Xboxu úplně neplatí. No a na těch konzolích to je tak, že každý patch musí projít certifikací. A ta certifikace ve chvíli, kdy ta hra už byla certifikovaná jako celek, je relativně jednoduchá, krátká, ale i tak to znamená zpoždění, třeba den, dva proti tomu Steamu. Jasný. Takže ten Day One patch na konzolích
Už je, nebo ještě se teda čeká? No, je, my tomu jako zmatečně říkali jsme Day One Patch a Week One Patch, ale lepší mluví o těch verzích. Jo? Na Steamu je teď něco, čemu my říkáme verze 1.2, to je vidět hlavní menu. A na konzolích je pořád ještě verze 1.1. Uh-huh. Jo? A ten patch už existuje, to ta stejná verze, co je teď na Steamu, je připravená i pro konzole a právě teď je v certifikaci a až tou certifikací projde, tak ji dostanou ty konzolový hráči. A já k tomu jenom dodám teda, že jak jsi říkal, s tou novinářskou verzí, která obdržela 20GB patch ještě teda předtím, než se začalo oficiálně šířit, tak jsem byl hrozně překvapený. Já jsem si poctivě přes víkend dělal výpisky bugů totiž. A pak se mi stáhlo těch 20 giga a zpětně jsem porovnával vlastně z toho seznamu, zda ty bugy tam jsou nebo ne, a většina z nich byla opravená, takže tahle se to hezky řeší, tahle to hoši ve Warhorsu pěkně dokážou upravit, a že ty bugy zmizí. Některé věci z té hry ale nezmizí, protože jste je tam dali schválně, protože jste je tam dali jako nějakou herní mechaniku. A mě by zajímaly konkrétně tři, a samozřejmě se dostaneme, Petře, kdykoliv budeš mít pocit, že je do toho potřeba vstoupit s otázkami z chatu, tak to udělej. Spoustu, jenom jako upozorňuji, že nebudu číst úplně všechny dotazy. To už jsme tady byli asi hodně dlouho. To bychom tady byli fakt hodně dlouho, ale některý už bylo odpovězeno v různých rozhovorech asi tak milionkrát. Čo? Takže... Jo. A... Jo, takže budeme vybírat ty nejzajímavější. Budeme vybírat. A moje vlastně tři věci, které třeba na tuhle tu chvíli bych rád slyšel, jak to s nima teda je. Hmm. Přestože ty nejsi designer, jsi producent, ale designové zkušenosti za sebou máš velké od dob, promiň, že to řeknu, dračího doupěte. To je ten člověk, co vymyslel dračí doupě, mimo jiné. Tak určitě se k tomu budeš moc vyjádřit a třeba jedna z věcí, která se i ozývá hodně na internetu, je, proč jste zvolili přístup k ukládání pozice, který je, řekněme, jako hardcore. Hodně se lidí... Hardcore. Hardcore je to slovo, no. Můžu to říct, jo. Ano, a dobře, to je... Děkuju. No, prostě Works Design, jo. Uh-huh. V zásadě můj názor je, jako asi v tomhle docela panuje shoda u nás přes všechny designery, že pokud ta hra nabízí nějakou mechaniku, kterou je jednoduché obejít, tak i ty hráči budou obcházet. No, znamená, když ty máš nějaký skillček, který není založený na statech té postavy, ale na tvém dovednosti jako hráče, a nebo třeba jenom na pravděpodobnosti, a můžeš si to před ním uložit, tak to samozřejmě uložíš. Jo? A pak to prostě loudneš. A efektivně se ta hra chová, jako kdyby to byl třeba lockpick, jako kdyby byly všechny truhly otevřený od začátku. No, prostě jako vlastně pak není důvod je zamykat. A vlastně ten hráč je vždycky dokáže odemknout, a jenom je to jako oprus, protože to prostě musí pořád ploudovat. Jo? A teďka... No, a to je taková, jako, je to jako droga, jo, prostě ty jako víš, že bys to neměl dělat, víš, že si tím tu hru kazíš, vlastně tě to trochu jako štve, ale prostě stejně to děláš, jo? Prostě ty lidi bohužel se chovají jako racionálně v tom smyslu, že se snaží optimalizovat ten svůj průchod hrou. A tomu prostě patří, že jako v zásadě lepší truhlu odevřít, než neodevřít. A když to znamená, že to musím pětkrát loadnout, tak to prostě pětkrát loadnout. Samozřejmě tak, jako jsou tam nějaká asi, jako to je, že to jako opravdu musí člověk stokrát loadnout, tak to prostě naplně. A to je vlastně jako svým způsobem ještě horší, jo? Tak já to loadnu prostě pětkrát, desetkrát, jít pořád jiné to, pak jsem stejně o ten čas přišel a ještě mě to jako naštvalo. A ty lidi celkem se oprávněně to jako nevyčítají sobě, jo? No, jako tělo slabé, jo? Vůle slabá. A vyčítají to tomu designerovi. Ta hra je prostě špatná. A my jsme se snažili tohle prostě obejít a snažili jsme se, aby teda opravdu ty tvoje rozhodnutí měly důsledky, které se nedá úplně jednoduše. No, i u nás můžeš tu hru savenout a loadnout a do určité míry, jako tuhle smyčku můžu dělat, ale už si aspoň si jako trochu rozmyslíš, jestli to za to stojí, jo? Než si prostě nějaká tady jako obyčejná truhla, tak kašnu na ní, jo? A tady je teda ten boss fight, tak tady si to savenu a opravdu s tím budu nějak počítat.
Takže to prostě je designové rozhodnutí. Dneska jsem tam četl, na PC Gamer vyšla moc pěkná recenze na naši hru a tam to právě ten člověk opravdu chápal, jak to myslíme. A takhle to tam psal, prostě mně se líbí, že ty moje rozhodnutí mají nějaký dopad. Prostě nemůžu tak jednoduše podvádět. Zase tady samozřejmě, píšou to tady lidi i v chatu, že je to trošku otrava, že musí opakovat určitý úsek té hry, třeba i další kvůli tomu, že si nemůžou uložit tu pozici, kdy chtějí. Což jsou třeba ty hráči, kteří ne nutně by ten systém taky ten obvykle chtěli zneužívat, ale mají prostě určitý nějaký herní návyky. No, jsme na to zvyklí, no, je to běžný, no. Jak to? Tak jako je to běžný v nějakém typu her, jo, prostě v Diablu taky nemůžeš savit, a v Dark Souls prostě taky nemůžeš savit. To jsou. Jo, mlčím. To jenom zmiňuju, co lidi píšou. Jasně. Jo. Jasně. Co v té hře chybí a co bychom tam chtěli přidat, nevím, jestli v tom nejbližším patchi, ale co bychom chtěli přidat, je možnost mít tu hru uložit a upustit. Jo, klasika. To by bylo příjemné. Protože tam, co to jako, tak jak jsme to udělali, my jsme měli ten systém, jsme s ním byli nějaký problémy a nakonec jsme se rozhodli, že to teda tu možnost úplně vypustíme, protože to bylo jako nejjednodušší způsob, jak ten problém řešit, ale v tom čase, co jsme měli, chtěli jsme ho řešit líp a umožnit ti teda to jako uložit, opustit, pak pokračovat, ale zase nesmíš mít možnost tenhle save do nekonečna loadovat. Jinak jsme tam, kde jsme byli předtím, jenom je to ještě jako větší okrus toho dělat. V té hře existuje nápoj saveovice, což je teda jako skvělá věc, hrozně mě pobavilo, jako to vtipný to je. Je tam, znamená to pro ty, kdo to neví, že se to vypije a uloží se to. Je tam omezený počet těch flašek? No, se dají vyrábět v alchymii. Tak dále. Ale tím směrem jsem nešel teda. Ale ty můžeš mít jenom tři, ne? Nebo to... Ne, můžeš všichni, kolik chceš. Jo. A nebo teda, oni něco váží a tak dále, no, a něco tím stojí. Ale v principu, když se naučíš alchymistit, tak si je pak můžeš vyrábět sám. Mm-hmm. Takže i kdyby třeba vám vycházelo, že naprostá většina hráčů... Ale tam je jako penalizace i za to, že tu sejvovici použiješ. Jo? Nejenom v tom, že něco stojí a že jich máš jako v tuhle chvíli omezený počet. A i kdyby si jich měl nekonečně, tak pořád jsi tam penalizovaný tím, že je to vlastně alkohol. Alkohol v té hře má nějakou speciální funkci a čím víc je budeš používat, tím víc se teda přibližuje šperku alkoholik, což teda na jednu stranu může mít své výhody, ale taky to má své nevýhody. Takže zase jsem aktivoval ten terk piják vína. Tak nám takový to hezký, jako buď chlastáš víno nebo pivo a nemůžeš oboje dělat zároveň, tak jsem si dal to víno a říkal jsem si, jo, to je podle pravdy tohle. Ale jenom ještě k těm sejmům, ještě je to taková jedna varianta, když se jeden stráž ptá, že ten, jednak to, jako ten nápad s tím safe and quit řešením, nebo už se tady Vláďa jako pochvaluje, ale pak tady někdo píše, že to nespraví ten problém s tím, že když hra spadne, tak potom opakuješ celý ten segment. No to je... to nějak, no. Jako, co se dá argumentovat, je, ta, kromě totiž toho, že máš tu sejvovici, nebo že ukládáš spaněkem, ta hra taky ukládá sama. Jo, to je jako její zásadní vlastnost. Jak kdy to... Ukládá na checkpointech a dá se jako argumentovat, že checkpointů by mohlo být víc, nebo mělo být víc. Jo. To je zase něco, co můžeme udělat. No, co si představuji, že nějakým dalším patchem uděláme, že teda do nějakých dalších důležitých míst, že přidáme další checkpointy. Jo, to by bylo hezký. Mně se třeba líbilo, kdyby byli v každé vesnici, když skrz ní projedu. Takový nápad jenom nepodsouvám, jenom naznačuji. Tak takhle posunu kufřík pod stolem. Jenom abych tady nedával takový jako dotazy, který něco kritizovali, se ptají, tak GC Dent píše, že ta hra je sakra skvělá, hlavně ten kvet s farářem. Ten je vynikající, to ano. Tak to pochvalte na nápad. A ohledně tohohle toho vlastně konkrétního questu, tak myslím si, že by mělo zaznít i jméno Adama Sporky a Valty, myslím si. Jana Valty, ano. Valty, protože tam asi teda Honza, to bude jeho práce, skvěle použili nějakou pijáckou písničku starou a ta je teda nádherná. To je famózní scéna. Si teda ve skutečnosti myslím, že tom, dneska si ku příkladu teda můžete koupit soundtrack.
Jo, ne, to. A v něm ten track je, a já si myslím, že teda úplně nová ta písnička. Slova i hudba. On totiž, Honza mi svýho času říkala, že nějak jako dělal velký rešerše tady v těch pianských písničkách, jako starých, a že z něco z toho, možná to je na základě něčeho, nevím, to se až tak přesně si to nepamatuju. Hele, já se teda nechci hádat, ale myslím si, že na soundtracku teda je jako copyright, nebo jako tvůrce teda uveden. A teď teda se nejsem jistý, jestli je to právě Honza nebo Adam. A slova je tam Dan a Ondřej Malota, našich designérů. Tak to se to dobře tahle svoje dohromady. Další věc, Martine, která mě fakt zajímá a bude zajímat všechny lidi, kteří to netuší, nebo si myslí, že když se řekne, že je tam těžký soubojový systém, takže to vlastně jako není až tak úplně pravda. To si myslím, a taky teda. No tak po 7 letech ještě, abyste si to nemysleli, že jo? To jsi ho měl vidět před půl rokem. Ten. No dobře, to se tam třeba dalo hrát, že byl jako jednodušší před půl rokem. Ne, před půl rokem i mě přišel trochu složitý. Ale pojďme, je hardcore, je prostě hardcore, byť je jako striktně logický, je rytmický, dá se na něj navyknout a tak dále. Myslím si, že to bude jeden z takových těch odrazovacích bodů pro spoustu zájemců, kteří nemají tu trpělivost s tou hrou vydržet delší dobu. Proč to je vlastně jako ještě, promiň, než odpovíš, když to srovnám vlastně náročnost té soubojové mechaniky nebo toho soubojového systému s náročností všeho ostatního v té hře, tak ten souboj je světelný roky nad tím. Je to opravdu hrozně velký rozdíl. Proč jste k tomu přistoupili a plánujete to třeba v nějakých budoucích pečích, nevím, zjednodušit, čím, že tam dáte možnost, chci lehké souboje, chci těžké, chci ultra těžké souboje? Taky bychom tam mohli dát tlačítko vyhrát. To by samozřejmě šlo. Já si ti přiznám, že třeba ukaž mi jenom kacény. Ne, tak jako dá se to obejít samozřejmě, ta hra umožňuje obejít souboje a tak dále, ale stejně mě zajímá, jak jste to vnímali, systém vzhledem k nějakému hráči, který třeba na to nebude mít trpělivost. Ale já odmítám premisu té otázky. To není těžký soubojový systém. Je hardcore, souhlasíš? No, tak je hardcore prostě ve srovnání s Candy Crush. Jo. Teda... Pojď se zkusit na chvíli vžít do pozice člověka, který třeba jako mu to dělá problémy, takovýhle soubojový systém. Ano, a co mu řekneš? No, ať se to naučí, to nebude stačit jako odpověď. No, jako naopak, tak jako jasně. Já bych řekl, že není hardcore, ale řekl bych, že je netradiční. Nebo že teda jde jako jiným směrem, než v podobných hrách soubojový systém jde. To je něco, co jako připustím. A jde směrem, že vyžaduje, aby ten hráč o tom souboji trochu přemýšlel a plánoval a pokusil se pochopit, jak opravdu funguje. Jo? Ve hře, řekněme ve Witcherovi, soubojový systém jako vlastně dost jedno. Ty zbraně má jako jedno číslo, armor má jedno číslo, ty prostě mačkáš v principu jedno nebo druhý tlačítko a vlastně se to všechno nakonec dá přepočítat na nějakou damage per second. Diablo to ostatně dělá jako úplně stejně. Vlastně vezmeš svůj damage per second a tím jako je ta síla tvojí postavy dost daná. A ty znám jako subtilní rozdíly, časování, teď typicky teda v těch fantasy hrách ty meče mají nějaký, no, ty zbraně mají nějakou jako ještě další věc, jsou tam různý třeba typy damage, prostě magic damage, frost damage a tak dále. Ty nepřátelé mají nějaký slabosti proti různým těm a to teď tam nějakým způsobem optimalizuješ. No u nás tohle nemáme, ale ten systém prostě funguje jinak, jako je mnohem pomalejší ve skutečnosti, než v těch jako klasických akčních hrách. Že ti dává mnohem víc času přemýšlet o tom, co vlastně chceš dělat.
a je mnohem víc vlastně místo těch různých jako weakness against frost a těmhle jako atributům, co typicky v těch fantasy hrách jsou, tak tam máš zase slabosti proti různým typům zbraní. Jo? Takže tak. A teď na rozdíl teda od toho Diabla, když teda pořád mluvím, ty to jako nevidíš na těch nepřátelích. Ta hra ti neřekne, tenhle člověk je zranitelný palcátem. Jo? To je jako inference nějaká logická, kterou ty musíš udělat sám. Ta hra ti to tak jako radí v nějakých tutoriálech, to trochu napsané v popisu těch zbraní a jako něco, co můžeš pozorovat ze zkušeností. A samozřejmě je tam opravdu velkou roli v tom systému hraje ten skill, jak tvůj, tak jako Jindřicha. No, když z začátku samozřejmě je to těžší, protože prostě máš špatné zbraně, špatné brnění a moc to neumíš. A ani ten Jindra to moc neumí. Když to chvíli hraješ, začneš se v tom zlepšovat, tam se to všechno začne zjednodušovat. Ty dostaneš další jako možnosti, co v tom souboji můžeš dělat, další speciální techniky a útoky a na konci opravdu máš jako relativně bohatou paletu různých taktik nebo způsobů útoku, které můžeš udělat a to prostě ten souboj systém je jako podle mého názoru prostě právě mnohem zajímavější a košatější než v jiných hrách, kde jako třeba je teda ze začátku přístupnější. Jedna věc je soubojový systém a druhá věc je, kterou lidi tady na chatu a tak obecně, co čtu nejenom recenze, ale i jako smysluplný komentáře pod těma recenzema, je celá mechanika vypáčení zámku, no, kde zjímavé, jako mám jenom tak jako dojem z toho, co jsem čet, že třeba na konzolích s tím lidi mají jako fakt problém s gamepadem. Hmm. Jo, nebo ani nejde tak o konzole, ale spíš jde prostě o ovládání na gamepadu. A jestli jako třeba je to věc, kterou tak nějak analyzujete. No, nebo... Ve skutečnosti je to jako obráceně. Jo? Na tom PCčku je to vždycky jednoduchý. Jo. A na těch konzolích je to tak akorát. Jo. No, to jenom fakt zmiňuji, co zmiňují lidi, takže se to naučte. Tak bych to nerad úplně jako stavěl takhle, jo, ale... Je to trošku směrem k tomu Git Good, že jak se říkalo svýho času. Tak jako ta hra jako se snaží oslovit určité publikum, jo, a to publikum se úplně kryje s lidma, co hrajou Call of Duty. Jasný. Jo, a v těch moderních, až těch výpravných moderních hrách je prostě hrozně silný trend k tomu opravdu tomu hráči všechno zjednodušit. Jasný. Typicky prostě, v těch moderních hráčních typicky jako není zdravý, že jo. Prostě si někde schováš na chvilku zhluboka, dýcháš a zase prostě seš jako rybička. Jo. Ta hra tě pořád ukazuje přímo, že v tom herním světě vidíš ty markery. Prostě sem běž, tady je nepřítel. Teď, když zmáčneš tohle, stane se tamto, jo. Teď zmáčni X-ko, aby si udělal ten special attack, jo. A tak to je spíš takový extrém, že jo? Ne, to je jako extrém, to jmenuji mi hru, která to nedělá, jo. Prostě, od Assassin's Creedu prostě přes teďka Shadow of War. To jsou všechno hry, které si dělají úplně takhle stejně. Prostě ta hra ti pořád jako vede za ruku, pořád ti ukazuje, co máš. A ty hry to dělají z nějakého jako dobrého důvodu. Ty designéři nejsou hloupí. Souhlasím. A zjevně existuje jako publikum, které to očekává a kterému se to líbí. Jo? Pro ně to oni dělají. A my na tohle publikum se primárně obracíme. Už proto, že bychom tak dobrou hru dokázali dělat. Jo? Jako z toho produkčního hlediska. Že ty její hry, jedna takhle čeká do vzoruku a jedna jsou jako strašně dokonalé, prostě vyčištěný a vyžehlený. Tam prostě opravdu všechno krásně funguje. A většinou jako to gameplay tam jako s tím způsobem třeba méně než u nás. Jo, množství věcí, které můžeš dělat, je menší. Ale každá z věcí úplně prostě perfektně funguje. Je to jsou, že lidi, kteří jako kde v QA departmentu sedí víc lidí, než u nás dělá celou tu hru. Tak nutně s nimi jako my nemůžeme soutěžit.
A nechtěli jsme jít jako do soutěže s takovou hlerou. No. Tím pádem my se obracíme na publikum, který je trochu víc hardcore, a ocení právě tu hru, která je, jako, je trochu složitější a trochu míňu, jako se snaží napovídat, co má dělat. A současně, a současně jako to dělají ty indie hry, jo? Typicky prostě ty moderní indie hry, to se jako se naopak dělají tohle, že jsou jako vlastně relativně hardcore a jako těžký, ale zase typicky to dělá jako zase ještě menší tým než je náš a nedokáže tomu dát, máme 4 hodiny kace, no, tak prostě dát indie hru se 4 hodinama kace, to by bylo prostě opravdu těžší. Čili taková jako zvláštní tohle hybrid, to je ten vizuál a ta produkční kvalita je takřka třeba na úrovni těch jáčkových her, ale ten vlastní gameplay loop a ta publikum, na který se vrací, je spíš jako publikum těch prostě hardcore indie her. Já vůbec jako nespochybnuju v podstatě to, že Kingdom Come je dobrá hra, ale v skutečnosti se mi hrozně líbí, že nastavuje teď těm hrám, o kterých mluvíš, nebo možná ne těm hrám, ale spíš těm hráčům, že ukazujete, že to jde dělat jinak. To se mi, jako, to oceňuju na celém tom produktu, ale nemůžu se zbavit pocitu, že v některých místech jste to hnali prostě dál, mnohem dál, než by to mělo třeba být. Jo. Bavili jsme se o tom před natáčením, že určitě vytáhnu svůj problém se splněním questů, který jsou zapíchnutý doprostřed lesa a hráč tam potom musí teda pročesávat celý les, než najde teda něco, co mu pomůže posunout se jakoby o trošku dál. Jo. A že to už třeba na mě působí takovým dojmem, že ano, má to být realistický, ale jestli už ta realističnost není na překážku, jestli už není úmorná. Ta hra by neměla být v první řadě úmorná, ani ta vaše přece. No jasně, tak jako jednak prostě viděl z nějaký hře krásnější les než ty naší. Jak jsem říkal, když jsem vlezl do nějakého borovicového, měl jsem pocit, že jsem na čundru v Křivoklácku. No ta hra. Tak prostě, tak to je ale krásný, ne? Kdyby tam byl ten marker... Je to odvádění pozornosti trochu teď od té otázky. Byl, no to ne, to je přesně k ní směřeno. Kdyby tam byl ten marker všímu na tom, tak bys tam prostě dosprintoval nebo docvalal na koně na to místo, zabil bys ho a jel bys dál a vůbec bys si ten les neužil. Já ti řeknu, jak by to vypadalo. Byl by tam ten marker, přijel bych tam, sesedl bych z koně, on by mě zabil, já bych si to loadnul, přišel bych tam v noci, zabil bych ho ve spánku, odnesl bych klíčový předmět a říkal bych si, to jsem na to ale dobře vyzral. Jasně, a tady je to ještě vylepšené tím, že napřed právě během dne ho můžeš hledat, pak mezi tím se setmí a pak a můžeš udělat... jinak úplně, že? Můžeš pak udělat tím se druhou můžereš, část toho. Pak jdej spát. Ale pořád stejně. Jako, ta otázka té úmornosti, určitě vás musela během toho vývoje, vám musela šrotovat v hlavě, kde se zastavíte a do jaký míry tu realističnost teda potlačíte, aby ta hra byla zábavná. Jasně, tak jako to je jako evidentní, že ta hra musí být jako primárně zábavná. A ta otázka je, kde tu zábavnost hráš. Jo? A my si myslíme, že ta zábavnost hodně je v tom, že se snažíš právě na ty věci přijít jako sám. Jo? Že, že ta hra opravdu tě prostě nevede za ruku. Jo? A teď jsou určitě jako situace, že jo, teď, když si vzpomeneš, jak vypadaly ty jako opravdu staré adventury třeba, tak to byly jako hry, které tam opravdu nic neodpustili člověku a nic mu nenapověděli. Jo? Tak to, my nejsme taková hra, tam to se jako snaží trochu ti ta hra napovídat. A často třeba i ti, když vidí, že jako něco nedokážeš udělat, tak ti třeba nějak pomůže. Ale jako můžeš asi jako v nějakém jednom konkrétním případě jako tvůj názor na to, co je ještě jako zábavná výzva a co už tě teda otrava nebo co už je úmorné, se prostě budou lišit od mého názoru nebo názoru třeba našich designérů. A jasně, to asi je prostě hodně individuální. Zrovna v té recenzi s tam PC Gameru, kterou jsem před chvíli citoval, tohle zmínil úplně přesně tohle, až když to je super. Jsem to hrozně líbilo, že má marker jenom prostě prostřed lesa, musí si ho prohledat sám, že mu to přijde jako výborný nápad. Takže to zjevně prostě individuální. Já jenom teda takový rychlý dotaz, jestli se třeba Martina
někdy v nějaké fázi toho vývojového procesu vůbec jako neuvažovali o tom, že byste měli na jednu obtížnost nebo prostě jednu hru, ale že byste řešili nějaký nastavení, který by ti třeba umožnilo, jak jsi zmiňoval už předtím v souvislosti s tím Zaklínačem, typu lidi, kteří fakt se chtějí kochat tou krajinou, případně si projet ten scénář a jinak mít ve spoustě dalších oblastí co nejméně problémů. Přijde, že to taky nic proti ničemu. Ale podívej se, my jako máme takovou, když to vyvíjíme, máme takovou, že nemáme tu stejnou verzi programu, jako je ta, co se pak dostanou ty hráči. Jasný. Protože nám potřebujeme dělat nějakou nějaký věci kolem toho ladění. A v té naší verzi prostě můžeš nějakou ukázat myší, zmášneš Ctrl Alt X a on umře. Jo. Jo, tak to je to, co mi říkáte, prostě. To je takový extrém, je to jako, tohle jsem to úplně nevím. To se aktivuje nějak v konzoli, nebo jak, prosím tě? To se aktivuje tak, že v noci se vkradeš do Warhorse a budeš to hrát tam, někomu na kompu. Všichni budou spát. Já jsem spíš se na to ptám na to konto, že podobný mod, který je v zásadě pro virtuální turisty, se začíná ve hrách, který jinak jsou docela těžký, čím dál víc. Já tomu rozumím, a vlastně to není špatný nápad. Jako prostě je něco, co já jako si to dovedu představit, že takový lidi jsou a v zásadě proč by si to nemohli zahrát. Jo? Tak mi to třeba já vždycky opakuju těm našim designérům, že my, jako, my neděláme tender na cestu časem do středověku, jasný, kde musíme vybrat toho, kdo to nejlíp umí a nic mu neodpustí. To je to hra. Ty lidi to hrají, protože se chtějí bavit, ne proto, aby prostě rozmlátili klávesnici. Takže je jasně, já si to dovedu představit. Ve skutečnosti to, že tam je jenom jedna obtížnost, zase je hlavně tím, že je jednodušší tu hru tak udělat. Jo? Prostě ladíš jenom jednu obtížnost, jasný, balancuješ jenom jednu ekonomiku. Jo, spousta těch věcí má prostě nějak ještě další spoustu dopadů, jo? Když ty můžeš, třeba jsou ty souboje jednodušší, tak ty můžeš mnohem víc lidí teda porazit, teď máš mnohem víc peněz, z toho lootu jejich, jo? Tak vlastně přestanou, jo, ta hra si jako začne pomalu tě, prostě sypat pod rukama. Chápu. Takže by to bylo fajn mít, je to něco, co třeba můžeme časem udělat, teď to jako rozhodně neplánuje, jasný, v nejbližších pečích, jo, ale... Jo. Jo, dobrý, mě jako jenom zajímalo. Možná to má smysl, jako, nebo mi přijde, že třeba aspoň teda jako v Čechách se ta hra právě cílí spíš na té náročnější hráče, ale ta hra se aspoň teda u nás podle mě dostane i k lidem, co právě hry vůbec nehrají, protože ta hra je všude, ve všech médiích. A ví to právě i můj táta, který o hrách neví vůbec nic, ale prostě ta hra se k němu donesla, asi úplně ke všem lidem. Takže jako, jestli, možná právě jako... Že s tímhle pak nepočítají, že vlastně se na ně vyvalí takových jako mechanismů najednou a nesmí se přejíst, nebo nesmějí, ale je tam přejedení, je tam tohle, je tam to. Ve skutečnosti já zase bych jako rozporoval premisu té otázky. Jo. Prostě ti lidé, co třeba hrají hry málo nebo vůbec, tím to jako naopak spousta těch herních mechanik přijde hrozně přirozená. No, protože tak jako to prostě dá rozum, jo? Že když člověk nejí, tak umře hlady. To jako s tím má každý jako svou osobní zkušenost. Ve skutečnosti právě to, že my ty hry hrajeme a máme nějaká jako nastavená očekávání, co ta hra dělá nebo nedělá, jak to funguje. A teď tam uvidíme takovou jako vlastně novou věc. Jo? Musím jíst, abych neumřel hlady. Tak nám to přijde zvláštní, jo? Protože jsme jako vytrénovaní k tomu, aby jsme to považovali za zvláštní. Jako něco na tom bude. No. Možná by bylo spíš zajímavé potom si s těma lidma, kteří se dostanou k jedné hře za x let a naposledy hráli Mafii, protože to byla ta jako povinná česká hra v té době, tak co na to říkají? No, to, by byl, to bude super Fight Club, to udělejte. Jo. A mě to, ještě jsem jako vlastně jednu věc chtěl nějakým způsobem vidět do placu. A rozhodně ne, Martine, kvůli tomu, aby si obhajoval jako tu pozici vůči ostatním hrám, jo. Nebo jako nejsme tady od toho, aby jsme říkali, vy jste to podělali, vy jste udělali někde něco špatně a tak.
A teď marně přemýšlím nad tím, co to vlastně jako bylo. Jsem se chtěl zeptat, už vím, to byl dotaz vlastně od Adama Homoly, který je náš kolega, který se tady minul předtím. Ten říkal, mě tam hrozně na tom štve, že když jdu do rozhovoru a z rozhovoru, tak je tam ten fade out, fade in. Mě taky. Jo. Viď, no. Hrozně. Co s tím? To mi pověz. No já nevím, já tam nepracuju. No věř tomu, že kdyby to šlo dělat rychle a jednoduše, tak bychom to udělali. Je to něco, na co se budete, čemu se budete i dál věnovat? No, určitě to zkusíme nějak vylepšit, no. Ale to prostě složitý problém, mohu jako nacházet do podrobností, ale jako to je to prostě poměrně složitá věc, která souvisí s tím, že to NPCčko v naší hře není úplně jako tam prostě jen tak nestojí a nečeká. No právě spíš nejde o to, jde o to spíš, že něco dělá. Jo, typicky ve hrách to NPCčko někde stojí a nic nedělá, přehrává třeba jednu animaci. Jo. A u nás ten NPCčko vlastně provádí nějaký jako relativně složitý program, ten se teď musí přerušit na chvilku, ono si musí uvědomit, o čem se jako vlastně by mohlo povídat a co se mu jako děje. A teď se přepne do toho jako dialogového režimu a pak se zase celý musí dělat obrácení. A to je, jako, je to daň za to, že to, když jako někdy nemluvíš, tak vidíš, že v tom světě se to opravdu děje, jo? Že ty postavy dělají nějakou více či méně smysluplnou činnost. S tím tak trošku souvisí takový docela obecný dotaz, ale třeba to úplně zjednodušit. Jednak Richard Mališ, ti strašně děkuji za nejlepší strategii Original War. Děkuji. A to je taky on. Doufá, že bude děkovat i za Kingdom Come, ale ptá se, jak se vám ta hra vyvíjela s pomocí, nebo v CryEngineu? Třeba já to jenom doplním, aby to bylo trošku konkrétnější. Museli jste ten engine, s kterým jste pracovali, hodně modifikovat? Jo. To je krátká odpověď. Je jako poměrně zásadně jsme ho museli modifikovat. A v čem nejvíc teda, jestli o tom můžeš mluvit? Můžu o tom asi mluvit takhle obecně snadno. To nevím, jak jednoduchý to je vysvětlit. A tam CryEngine je vlastně, my jsme si ho koupili nebo licencovali proto, že se nám líbilo ten jeho real-timeový nasvětlovací model. A to bylo ještě v době, kdy ten Unreal vlastně to neuměl, měl jenom statický světla a ten Crytek to dělal moc hezky a má přenádhernou vegetaci a ty prostě shadery na to prostě vegetaci a na i jako docela relativně jako chytrou technologii na to, jak nějakou jako relativně velký level mít, streamovat a zobrazovat. No. Co moc neumí, je to, co teda nikdy žádná hra od Crytek neměla, a to je třeba víc než 10 NPCček. Jo? Prostě typická hra od Crytek, že je prostě lineární koridor, tam co? Člověk chodí. Jakože v Kingdom Come není více jak 10 lidí najednou? No, právě naopak. Že v Kingdom Come je prostě, jsou tisíce lidí a to ten Crytek opravdu s ničím takovým nepočítal, ale tam jsem si obrovský změny v tom, aby ten engine to dokázal nějak zvládnout. No, čili tu renderovací část jsme měnili taky teda, ale tu, jakoby to zatím, ten vlastní engine, co se stará o ty entity a tu simulaci světa, tak to jsme museli přepsat docela dost. Dost zásadní. Tady dotaz od Barbory, který jsem jako, jestli to dobře pamatuju, sorry, že o toho lezu takhle Petře, ale přišel mi k věci, co má dělat hráč, casual hráč, který si chce užít příběh, který je všude jako propagovaný a tak dále, a nechce bojovat, nebo jakoby... Hele, v naší hře, v Kingdom Come jenom jeden opravdu povinný souboj. Tvrdíš teď. Jo, vím celá jistě. Je tam jenom, je tam asi v půlce hry, je souboj, který člověk musí vyhrát. Dělá dobře, když si nazbírá dost šípů před ním. Když teda neumí bojovat. To hint. To jde, jo.
Aha. Teď si mu dost poradil, tyjo. No. Aha. No, jde to. Tak to je dobrá věc. A přijdeš domů a máš o tu. Ne, prosím tě. Obecně teda... Naštvaně vypnul, že mám tu pozici někdy hodinu předtím. No to je akorát, tam můžeš ty šípy sbírat. A obecně člověk, který nemá, nechce hrát tu, ten soubojový systém na ten souboj chladnými zbraněmi, tak může používat luk s úspěchem na vyřešení mnoha problémů. Já ti odvyprávím takovou hezkou historku k tomu, co jsi právě řekl. Tam je jeden quest, kde se nezabíjejí krysy ve sklepě, ale zabíjí se tam ušatá zvířátka někde. Ano. Lukem. Ano. No. Kolik historik jsi o tomhle questu slyšel od lidí, kteří se k němu dostali? No, to... Pár jich bylo? Takhle jsem stál, 4 metry ode mě sedí ta mrcha a já 25 šípů, prostě rozese to všude okolo něj, ani jeden zásah. Říkal jsem si, dobrý luk už nikdy nevytáhnu. A nakonec kupodivu jsem ten quest teda jako splnil. Jsem si ty podmínky jako nějak. No, to je jako dobrá práce. Hele, je to RPG, no tak kdyby ta postava tvoje uměla všechno od začátku nejlíp, no tak co bys tam pak dělal dalších 50 hodin? Výborně. No. Prohlížel si krajinu třeba, protože jako ten slow gaming, který se tady vytvořili, tak ten je pro mě úplně zázračný. To je jenom si projíždět to posázaví a koukat na kopečky a tak dále. Dobře se u toho relaxuji. Dokonce jsem si i googloval, jak vypadají dneska, no, jak ty hrady zvíceniny, že jo, jak vypadaly ta tehdy. Na to tady byl dotaz, kdyby někdo sedl na kolo a snažil se objet ty lokace, aspoň přibližně, které máte ve hře, myslíš, že by je poznal? No, nebo určitě, aspoň některý? Určitě, většinu z nich určitě. Tam ty naší hře, vlastně ty naší hře v levém horním rohu je to Stříbrná skalice, v pravém dolním rohu jsou vraté. A na naší mapě jsou trochu blíž než ve skutečnosti. Či tam pár věcí tam chybí mezi tím, ale většinu těch věcí bys poznal úplně jasně. No ty rataje ve skutečnosti vypadají dneska dost podobně. Jako. Ok, taková díra trošku. Sázavský klášter taky. Sázavský klášter vypadá úplně stejně, protože byl rozestavený tehdy, rozestavený dneska. Akorát už, no nic. No nevím, tak jako asi můžeme být. Nemusíme se až tak bát, akorát jim tam na střeše nestojí ten krásný středověký jeřáb. No to už... Ten je. To ne, každopádně, kdyby měl někdo, kdyby to někoho chytlo až tak moc, že by si díky tomu chtěl doplnit znalosti topografie středu českého kraje, tak klidně může. No, to no a přivedlo to třeba k tomu tebe, Martine, když jako třeba co, ten vývoj týhle hry, ne, nevím, od čeho jsem vycházel, ale obecně jako třeba nějak jako větší zájem o Českou republiku, že jsi třeba víc navštívil těch míst, jako že ta práce na tom, že tě třeba k tomu i přiměla víc. Je, to myslíš, jako jsem se sem jako... Nemyslím, že se předtím o to vůbec nezajímal, ale že třeba jako v rámci toho díky tomu si navštívil víc radu, a jako, že prostě jako, aby si třeba jenom jako nabudil si atmosféru, nevím, něco. Protože mě to třeba jako na základě toho třeba jako rád právě ty místa navštívím, že jo. No tak, tak pravda je, že asi jsem v Ratajích nad Sázavou teda nebyl nikdy předtím. Jsem jako navštívil opravdu jenom kvůli naší hře. Je to jako moc pěkné městečko a když se říká, vypadá podobně, tak jako, on jako ten terén se nezměnil samozřejmě za těch 500 let a tím ten tvar toho města je dost určen, čili tam je prostě ta hlavní cesta, co je do toho dolního hradu k hornímu hradu, to tam pořád je. Dneska nestojí kolem toho ty dřevěný domy, ale už teda domky moderní, ale v zásadě ten půdorys toho města vlastně je dost podobný tomu, co tam máme. Tak k tomu dodám tady od Michaela z chatu. Já jsem ze Stříbrné skalice a jen z obrázku se mi zastavilo srdce. Já doufám, že to myslí tak, jako... Myslí to pozitivně. Myslím, že je to pozitivní. To rozhodně není negativní. Negativní. Ale co pro vás, byl tady dotaz, co pro vás bylo nejtěžší, když jste tu hru vyvíjeli? Předpokládám, že je to myšleno asi na nějaký herní mechanismy nebo nějakou část té hry, když opomenem třeba nějakou technologickou stránku. Těžko říct, no, tak jako, že tu hru prostě nedělá jeden člověk,
A každá, jako tým, relativně velký tým, a každá část toho týmu řeší nějakou unikátní problém. Jo? Čistě pro ty programátory třeba opravdu, jako, myslím, velká výzva, úsilí věnovali tomu, aby vůbec to dokázali na těch konzolích rozběhnout. Jo? Prostě tam neudělali jako neuvěřitelný kus práce, snížili ty paměťové nároky prostě na polovinu a zrychlili to dvakrát. To je prostě takový obrovský výkon. Naproti tomu třeba ty skriptéři zase prostě bojovali s tím systémem na tvorbu těch questů, který jsme si sami viděli v průběhu práci, jsem tak pořád měnil pod rukama vlastně ta technologie, se kterou pracujou, a spoustu těch práce museli vlastně dělat znovu a znovu, prostě něco změnilo, přestalo něco fungovat a podobně bych mohl jmenovat i další oddělení. Jo. Tam se těžko říct, prostě, co jakoby nás jako celý to studio byl jako jeden problém, s kterým jsme se všichni poprali a nějak přežili. Jo. Jasný. Já můžu? Dotazů je tady až moc, takže já se omlouvám, ale budu trošku vybírat, abychom neodpověděli na to, na ty kriní. Už jsme tady odpověděli třeba. Samozřejmě tady padají dotazy na český dubbing, ale to jste zrovna řešili, nebo řešíte v podstatě pořád. Tam se asi nic nezměnilo. Je to prostě takový, že je to poněkud nákladný jenom pro český trh a pro ten potenciál prodaných kusů, že jo? Jako my bychom všichni rádi ho tam měli, ale je to prostě velká investice, jak peněz, tak času, jo? My jsme třeba měli velký problém vůbec tam vyslet ten francouzský a německý, nevím, co jsme navíc nedělali my, nedělal ho ten Koch a nedělali nic jinýho, a už tam jako mají zkušenosti a tak, prostě mají tam studia a ty herce a tak dále a stihli to jen tak, jo, vlastně velká část toho peče na těch konzolích, no to, proč je ten peč tak velký na těch konzolích, je to, že tam přijde ten dubbing, co nebyl v tom v certifikační verzi, jo. A kdybychom bývali, měli dělat ještě ten český dubbing, tak to bylo hrozně obtížná věc, protože prostě tam nebyl nikdo, kdo by se tomu mohl věnovat a vlastně už pak na to bylo hrozně málo času. A třeba je to aspoň hypotetická možnost někdy do budoucna? To asi lidi bude zajímat. Jenom... Tak jako s lidem nezarmoutíš, no. Přímá odpověď. V pohodě. Jo, podstatný je, že to není žádný záměr, ale že hold, realita je taková, že jo. Co myslíte, vy teda spoleháte na ty zahraniční prodeje? Myslíte, že jako v zahraničí je tak velký zájem o českou historii, že samotná ta česká historie přitáhne ty hráče? To se rozhodně nemyslíme, nikdy jsme to nemysleli, že jsme to neříkali. No tak prostě, když jdeš nějakou průměrnou fantasy hru, tak typicky se během první hodiny musíš vstřebat v nějaký jako netriviální množství alternativní historie, tam nějaké fiktivní království a fiktivní císařství a tam mají nějaké... No, proletí tam ten drak, udělá se nějaký magický blesk, hezky se na to dívá, že jo, Hollywood, tada, jeden. No tak jasně, no. Tak tady prostě přitáhne mnohočetná armáda a spálí ti město, no tak to se taky dobře dívá, ne? A, takhle. A je to prostě není to nic složitější, než jakákoliv jiná hra. No, hele, tady prostě císař měl dva syny, ty se teď porvali, no tak prostě. Jasně. Nemusíš vědět nic o historii. Já jsem přesvědčený, že jako nezanedbatelné množství lidí, co to bude hrát, jako ani nepochopí, že to je skutečná historie. To budou brát stejně jako Hru o trůny nebo něco podobného. No, tak, no, proč ne? To docela dává smysl. Uvažujete nebo... Bavil jste se třeba o podpoře modů oficiálních? No, to je něco, co určitě chceme dělat. A bývali taky bychom byli chtěli třeba na tom pracovat víc už během toho vývoje. Taky prostě na to jsme neměli čas a sílu. Ale to je věc, kdy se určitě chceme věnovat. Jako teď v nejbližších měsících. To je jako jedna z těch věcí, co teď budeme dělat. Jsme se o tom bavili na začátku, že budeme dělat na nějaký podpoře lepší pro modding. Jo, což je super zpráva.
pak se na to ptalo víc lidí. Co třeba hard mod s jedním životem? To asi... Tak jako je otázka, jak to v té singleplayerové hře má smysl, jo? No. A to si každý může snadno udělat. Sám prostě. Můžeš si prostě říct, dobrý, tak když umřu, tak to zapnu znovu, že jo? Fakt, ne? Když to dohraješ, víš, podle, tak znovu potom zkutečně trošku těžší. Prostě nějaký jako hardcore mod, jste se mě ptali na tu obtížnost, no. Nějaký jako hardcore mod, jaký věc, kterou jsme zvažovali, že bychom mohli třeba jednou udělat. Tak to ještě uvidíme, ale to je, a spíš než teda takhle jako jeden život a dost by to spočívalo v tom, že bychom vypli nějaký věci, co to zjednodušují. No, docela zajímavé. Jako nema. Třeba úplně všechno, že jo. Ale nikdo nic neviděl. Už víš, inventář, teď, nic. Teď už. Když se chceš podívat do inventáře, tak počuváš, až přijede DHL-ko a ukáže ti papír třeba nějaký nebo tak, aby to bylo pořádně. Možná by se za to mohlo platit za podívání. No, jasně, výborně, mikrotransakce. Ano. Ne, jako v té herní měně. Máš 5 grošů za podívání do inventáře. Super, jako. No a když tak si můžeš koupit 100 grošů s inkým obchodě kreditkou. Já bych jako hrozně nerad, aby tady vznikl nějaký pocit, že je to nespravedlivě těžký, jo, jestli třeba měl jako ten dojem, že to říkám, tak ne. Jako, teď už víš jak na to. Není ne, sbíračí. Já si myslím, že Martin to myslel trošku na něco jiného, než mě napadlo. Než napadlo mě, to si pak popovídáme, až vypneme kameru. Mně ve skutečnosti přijde jako neskutečný, jednak technická, teda jako nějaká technický achievement, ale potom i to, že vy jste první hrou, kterou já si teda pamatuju ve svém hráčském životě, která na týdlentý s těma produkčníma hodnotama zpracovává něco tak, a teď to myslím urážlivě, nebo že bych to myslel i vážně, nezáživného jako historie, ještě třeba jako středoevropská, protože když jsem nějak probíral svoje paměťové banky, tak jediná hra, která se odehrála v Evropě a nějak tak plus minus třeba souvisela s nějakou historií, přestože to byla i tak fantasy, byla stará Darklands. Já to nevím, jestli někdo, Petr si ji určitě pamatuje. Ale velmi matně. To bylo nějak za 12-13. století, tuším. A jste, dělali jste si nějaký rešerše, jestli jste opravdu první, kdo jako jde touhletou vysokoprodukční cestou za rekonstrukcí historické etapy. Tak jako záleží, mi říkáš vysokoprodukční. V RPG žánru ještě teda, jo? Jako nebudeme brát strategie. Přesně, jako prostě ve skutečnosti... Tak jako Assassin's Creed, že? Je hra, která opravdu je vysokoprodukční a je založena vlastně v reálných historických kulisách. Jo. A pak to samozřejmě všechny ty strategie. No. Všechny tak kdybych to měl definovat Universalis a... Úžeji. Tak RPG, simulace života v reálných historických... Jsme si žádnou takovou rešerši nedělali, ale taky se přiznám, že mě žádná nenapadá. A myslím si, že právě to byla teda jako součást toho vlastně našeho plánu, nebo ta myšlenka původní Danova, jako vždycky, když to těm investorům představoval, tak byla, podívejte se, tady jsou prostě historické knihy, jsou historické filmy a nejsou prostě historický RPG. Tak pojďme jednou udělat. Aha. A to mi to od začátku přišlo, že důvtipná myšlenka, tak teď teda uvidíme, jak... co si o tom budou myslet ty hráči, ale vždycky to přišlo to podávat. Tak jsem taky už mluvil o tom, že my jako nechcem konkurovat těm opravdu vysokorozpočtovým hrám přímo, tak tohle další věc, kterou nechceme dělat. Jo? Nechcem konkurovat Mass Effectu nebo Dragon Age. To jsou super hry, jo? Máme moc rád, jsou jinde. Ale prostě jsou jinde a jako nemá cenu dělat něco, co už dělal někdo jiný. A s větším rozpočtem, většíma zkušenostma, větším týmem. Na to ostatně tam padá spousta dotazů, které jsou různě formulované, ale v podstatě to, co ty lidi by rádi věděli, jedno a to samé. Kromě toho, že teď se budete nějakou dobu věnovat ať už pečování nebo různým úpravám té hry, tam, kde máte nějaké cíle, jaký je obecný plán s tou značkou? Ta varianta s tím, že tohle je první část z té trilogie, ta už dávno padla, že? Protože i na to tam byl konkrétní dotaz. Ale já bych nechtěl, to jako není ani o tom, že tam nějaké obchodní tajemství nebo tak.
to je opravdu vzdálená budoucnost, záleží to na spoustě věcí, mimo jiné na úspěchu té první hry. A pokud ta hra bude úspěšná, aspoň tak jako středně, což pevně věřím, že bude, jo, tak samozřejmě dává smysl to nějakým způsobem dál rozvíjet. Jo, to asi jo. Jsme. Rozhodně jsme to nemysleli tak, že se tady sejdeme, založíme to studio, vytvoříme tu technologii a pak se zase rozejdeme. Hmm. Jo, tak teď máme tu technologii, máme ten tým skvělých lidí a v zásadě dává dobrý smysl zase s tou technologií něco dělat i dělat něco tom a jo, prostě nebudeme teď dělat jako manažer fotbalu. Jasně. Já jsem možná udělal někde. Bylo tam během toho vývoje, nebo pořád se tady bavíme o tom, že jste udělali hru, která je tam historickým období, která se hraje tahle, je taková a maková. Hele, a to je, jako možná nedokážu tu otázku tak úplně sformulovat, zkusím to. Když režisér natáčí nějaký historický epos, tak prostě chce samozřejmě vydělat peníze nebo dostat od někoho prachy, ale třeba tam má i nějakou jakoby myšlenku, jako nějakou edukativní myšlenku nebo něco, jakoby, že projevuje teda svůj, řekněme, světonázor nebo jakoby nějakým určitým způsobem. Tam má ještě vrstvu, která má třeba v jeho umělecké vizi komunikovat s těmi příjemci, s těmi diváky. Měli jste tam vy něco takového jako celý studio? Nebo třeba nejužší vedení, řekněme, aby jsme započítávali úplně všechny, kdo na tom pracují a třeba na tom jenom pracovali. Já si myslím, že tady třeba se hodně liší názory moje a Dana a Viktora. Hmm. Já jako osobně, za sebe, já prostě nemyslím, že hra je dobré narrativní médium. Hmm. Jo, prostě kdo chce vyprávět příběhy, ať napíše knihu nebo natočí film, to je prostě to médium, které je k tomu určeno. Jo. Ta hra nutně je jako, že to, co ta hra opravdu musí mít, jsou herní mechaniky. A může a nemusí mít příběh. Spousta her, co nemá prostě žádný příběh. Jo. Třeba teda ty fotbalové simulátory. A ta naše hra příběh má, ten příběh je určitě důležitá součást té hry, ale nějakým způsobem jako komplementární k těm mechanikám. Jo, ty mechaniky vznikly, aby nám umožnili ten příběh vyprávět. Jo. Ale jednak si do určité míry každý člověk, každý hráč si ten příběh upraví tím, jak tu hru hraje. Jo. Typicky ten quest, i když má jenom jeden možný výsledek, jo, tak typicky umožňuje víc možností, jak se k tomu výsledku dostat. A ten průchod tou hrou tudíž je pro každého toho hráče individuálně. A i ten příběh, tudíž, který ten hráč dostane, je vlastně individuální. Jo, jeden člověk má prostě příběh o tom, jak Jindro s těm málem zabili a on pak se stal zlodějem a vrahem a nadkrat prostě spoustu peněz a trávil spoustu kumánů a i teda normálních lidí a mezi tím teda pomáhal nějakým tam místním šlechticům něčem. Jo? A někdo prostě má příběh zase prostě o Jindrovi, který ač teda prožil mnoha protivenství, tak nikdy nesešel z cesty, která je prostě úzká a přímá a věrně stál při svém lením pánovi a tak dále. Jo? Takže to, že nakonec jako ty lidi vidí vlastně tu stejnou cutscénu na konci, to jako není to, že prožili tu samou zkušenost. Jo. A zpátky teda k té otázce, jestli jsme měli nějakou vizi celkovou. To opravdu asi není otázka úplně pro mě. Jo. Já si myslím, že to je otázka prodaná jako člověka, který opravdu stál za myšlenkou toho příběhu hry. Ale jako v zásadě filmy nebo knihy, ta myšlenka je hodně patrná, jako nejsou moc dobré, jo, teda empirická zkušenost. Jo. Kdo v Ursula Le Guin, nedávno zesnulá autorka science fiction, v úvodu k Levé ruce tmy píše, o čem lidi se mě občas ptají, o čem tahle kniha je. Kdybych to dokázala napsat do jednoho odstavce, tak to sem napíšu a
nemusím kvůli tomu popsat 300 stránek. No jasný. Jasně. Tak to je. Takže tady to máte samozřejmě. Některý posluchači mají taky jako poznámky, že se pozná tvůrce deskovek. Ale nemyslej to jako špatně. Je to takový, že jak jsi říkal, vy i v rámci studia máte každý na to trošku jiný pohled, takže je logický, že ten pohled se hold bude lišit i přímo mezi hráči. Takový, dobrý, já to proložím, to bylo takový hodně teoreticky, já to proložím konkrétním dotazem. A ptali se mě na to i naši vývojáři jako deři na hře. Jestli náhodou bude k dispozici časem, nebo kdykoliv něco jako hratelná ukázka. Prostě domo. Já jsem jim říkal, že si myslím, že spíš ne, vzhledem tomu, jaká je povaha té hry, ale když se na to ptali lidi, tak... To rozhodně neplánujeme v tuhle chvíli. Na Steamu se to dá koupit a do důvodně vrátit. Jasný. Což je takový demo. A když ono je to spoustě lidem příjemný, já se teda přiznám, že je mi to blbý něco vracet. Já nerad reklamuju. Tak jasně, no, já to nikomu nedoporučuji. No. Pak tam padaly konkrétní dotazy na tom, jestli jedna z těch věcí, na kterých se bude pracovat v dalších updatech, budou i animace, protože podle Jakuba, Tomka občas je mezi dubbingem, působí na něj kombinace dubbingu a těch obličejových animací efektem Uncanny Valley. Jestli je to třeba jedna z těch věcí, který i vy máte nějak v plánu řešit vůbec. No, to bych taky vidět před měsícem. No. To je jako nebráníme se tomu, abych tak řekl úplně, je třeba si uvědomit, tam je jako spousta problémů. Jednak je zapotřebí rozlišovat dialogy a cutscény. Tam cutscéna je nějaká předpřipravená animace, ať už je už předem vyrenderovaná, je to vlastně filmeček, nebo i se jako odehrává v engineu, tak má tu vlastnost, že je přesně určeno, která postava tam bude, co bude říkat, kde přitom stojí, jaký vidí kamera a tak dále. No a tam prostě je opravdu možný to iterovat do nekonečna a vylepšovat a tak. A i ručně předpokládám. Jo, no tak samozřejmě, no. To se jako nakonec všechny ty animace prostě upravují ručně. Jo. A to je jako jedna věc. A druhá věc jsou ty in-game rozhovory. A tam se neví vůbec nic. Neví se, kde se to bude hrát. Často se ani neví, kdo bude ta druhá postava. Jo? Prostě ty se můžeš na něco zeptat každého vesničana. Oni mají všichni, a teď třeba mezi těma 15 vesničanama jsou 3 repliky. Jo? Čili vždycky 5 vesničanů sdílí jednu repliku. A ty jsou třeba namluvený každá 3 hlasama. Jo? Takže ty máš prostě 3 různý vavy, ty zvukové soubory, a ke každému z nich můžeš udělat teda 3 animace, nebo ke každý z nich jednu, to hromady 3 různé animace, a pak je 5 různých hlav, na který budeš přehrávat. A to jako nutně prostě se stane ti občas. Není to prostě 100%. Že teda zrovna, když se na ta kamera dívá takhle a tahle hrava přehrává tuhle repliku, tak to třeba nevypadá úplně dobře. A potom jako není ani síla třeba to jako všechno vidět. Jo? Tam je 40 hodin dubbingu, milion slov. Jo? Že 40 hodin dubbingu a teď teda ještě to jako kombinováno, tě to jako není. Kdybys to chtěl všechno vidět, tak to navíc musíš si to prostě ještě pustit na všech těch hlavách. Varianty, jasný. Na všech těch hlavách, takže to prostě úplně... Jo, jenom si to jako poslechnout, to všechno audio, je práce na týden, prostě 8 hodin denně. Takže to je opravdu netriviální problém a my jsme se ho snažili vyřešit, jak jsme jít mohli, ale zrovna to je oblast, kde to zlepšení by bylo hrozně těžké. Spoustu práce bychom získali vlastně hrozně málo kvality navíc. Jo, chápu. Na druhou stranu, jako jo, já to prostě uznávám určitě, že... Tak to je daň za to, že to je... Jsou prostě chvíle, kdy... Docela dlouhá hra. Je to prostě dlouhá hra, je tam hodně dialogů a je hodně jako... Zase, jak jste mluvili o těch zatmívačkách, jo, prostě Witcherovi
vlastně skoro každý dialog je vlastně maličká kacéna. Je to se prostě ví se, jako, s kým se bude mluvit, kde se bude mluvit, možná se třeba neví přesně ten čas, ale oni můžou udělat pro úplně custom animaci pro ten jeden konkrétní dialog. Jo, a ty vlastně to všechno bylo strašně krásně, protože to mají úplně dokonale pod kontrolou. Vědí, kde budou ty kamery, vědí, co se tam bude říkat, kdo to bude říkat a můžou si to opravdu prostě jedno po druhém projít a všechno to vypilovat a udělat co nejkrásnější. Jo? Ve hře, kde mi prostě to NPCčko prostě sedí na židli, třeba když se s ním bavíš, anebo prostě se třeba baví s někým jiným, jo? Tak prostě to jako nemáš. My jako nedokážeme, to je to prostě designový rozhodnutí, co jsme udělali, je, že my nemáme pod kontrolou, kdy se ten dialog odehraje. Chápu. Což jako, když se člověk dívá na různý modifikace, ať už je to třeba Skyrim nebo jakákoliv jiná hra, v momentě, kdy, pokud by někdy došlo na to, že ty mody budete podporovat, ať už ofiko nebo neofiko, tohle je třeba docela pěkný námět pro komunitu, která už takhle dokázala spravit spoustu dalších her vizuálně. Jasně. Jo, že... A ta komunita je hrozně... Ve skutečnosti, teď mě jako napadá, jsem někdo posílal mail dneska a tam byl návod, jak si sejvovat, kdy chceš. Výborně. Už to někdo stih. A to mi přijde fakt neuvěřitelný, tam prostě... Je to rychlý, no. Tady prostě vlezete do tohohle paku a tam prostě to je taková dlouhá cesta, tam je soubor, nějaký XML, to prostě poedituješ. A dokonce už je to fakt i modifikace, někdo si už dal tu práci a už je to fakt i vyloženě mod ke stažení. Ježišmarja, to musím do toho pustit dřív, než to opečujou. Ale, tak je to mi zase přijde jako fajn. Jo. Kdo to opravdu chce tak, že si vleze do těch herních paků a změní si, tak more power to him. Jo. Byly tady dotazy na to, jestli plánujete třeba nějaký tu krajinu zpracovat v případě dalšího obsahu v jiném ročním období a tak dál, ale o tom jsme se bavili, že to je otázka prostě těch celkových plánů a já věřím, že to je zase jako další námět pro lidi, co mají spoustu času a ta hra bude bavit a budou se chtít hrbat v modech, takže já už jsem tím pádem zase tak nějak ukryl všechny zajímavé dotazy, které se objevily z chatu. Já bych mohl mít jenom takový rychlej, který sám si mám zkušenost, jenom jestli plánujete cloud savey na Steamu. No, ne zase jako v nejbližších dnech třeba, ale to jako relativně jednoduchá věc a to bychom asi chtěli časem dělat. Super. Tak do e-mailu přišly na Kingdom Come dohromady dva dotazy, které jsme během té hodinky a něco, co vysíláme, stihli odpovědět, takže ani nebudu číst. A jinak přišly takový ty klasický dotazy a musím patřit, že si je můžeme nechat do příště. Jo, ty necháme do příště, dneska bych to nechal. Tak. Takže monotematické. Takže vysíláme směrem k vám na chatu. Ještě klaďte dotazy chvíli. Poslední tři. Třeba. Jo, když tam bude něco zajímavého. Tak se na to ještě podíváme. A Martine, já teď zase trošku prozradím něco z té hry. Já jsem tam na jednom místě potkal toulavého rytíře. Ano. To není reálná postava. No, záleží, kde jsi. Ty jsi tam měl teď ten na severu, fight. No, jasně. No to si myslím, že není reálná postava. Není, já jsem si říkal, ale jsou tam třeba easter eggy prostě, že by se to dalo třeba vnímat, jako, ne, že to bylo, je toulavý rytíř. Co by to bylo za easter egg, kdybych to tady vykecal? Ne, jestli jste tam dávali, jestli jste všichni tak hrozně vážní a realistický, že byste si to nedovolili. Myslím, že nějaký easter eggy tam určitě jsou. Výborně, takže to je taková pobídka pro všechny hledače vajíček, aby vyrazili a zkoumali a zjišťovali. Krom toho teda, že jedna postava vypadá. Máš tam třeba postavu, která vypadá jako ty? Ne, já tam nemám svého dvojníka, ale samozřejmě spousta lidí, jo. Dan, že? No tak Dan, ten je asi. Tam je jedna z hlavních postav a ve skutečnosti je řekl, nevím, tak půlka, čtvrtina lidí ze studia tam v té či oné podobě někde vystupuje. A to bylo za odměnu nebo ne, za trest? No tak ani jedno, jo. Použít ty vlastní lidi je jako hrozně, zvláště ze začátku, jo, když jsme tu technologii tak nějak jako ladili a zkoušeli, tak dávalo dobrý smysl, že vzít někoho, kdo tam stejně je, paskenovat si ho a teď to zase jako nějaký iterovat. Potom, když už jsme měli pocit, že ta technologie funguje dobře, tak jsme
vlastně udělali normální casting a naskenovali spoustu lidí, co se nám přihlásil. Máte tam nějaký známý osobnosti z veřejného života? Nemyslím si teda. Není tam Duka? A myslel spíš tak jako obecně, než ty naše, tak je tam... Baty. Je tam Baty a nevím, jestli Duka, ale Baty je tam 100%, to už Adam odhalil podle mě. Jo, to jsme odhalili hnedka v první vesničce. Jsem si vůbec nevšim, ty jo. Jako... No. A která? Co která? Která? Já nevím. Jedna z těch lazebnic? Já nevím, Adam byl prvním viděl, takže... pokusu a prostě jsme tam na ní narazili a začali jsme zkoumat jiné věci. Tam dával by smysl samozřejmě třeba nějakého herce si naskenovat, ale to jsme nedělali. No. To jako, že nepotřebuješ ten herecký výkon, potřebuješ opravdu jen tu hlavu. Jo. Čili ve skutečnosti třeba, jako, co nám hodně pomohlo, bylo, že když jsme dělali ten inzerát, tak jsme tam dali podmínku, že nám přivedou své rodiče, ty lidi. Že samozřejmě, se, jako, že my jsme měli jako velkou zásobu hlav mladých mužů. To nebyl problém, ale opravdu byl problém mít ty hlavy těch všech ostatních. Teda, a to, že třeba ty rodiče tam přišli s tím svým fanouškem, tak to nám dalo velkou zásobu takových prostě zvláštních nebo jako výrazných třeba hlav pro ty starší postavy. Hele, tak mě to vedlo k tomu, když se tam poprvé objeví poměrně záhy vlastně ten Racek. Jak jste rekonstruovali podobu jeho obličeje? Protože mě vlastně přišlo, že hrozně nesedí, do, i když prdujem o tom, jak tehdy lidi vypadali, tak mám nějakou, jakoby, řekněme, rámcovou představu, tak mně přišlo, že on jakoby, obličejem nesedí do té doby. Že třeba naopak ten Hanuš, že jo, a tak dále, tak ty mi tam mnohem víc jakoby, pocitově sedí, řekněme. Tak moje otázka spíše, jestli je to kompletně vyfabulovaný nebo vymyšlený, jak asi mohl vypadat, nebo jestli máte nějaký třeba... Taky jeden kolega. Je to kolega? Nebo jestli prostě nějaký tyjo, portréty někde jako ve skladech národní galerie? Ne. Všechny hlavy, co jsou ve hře, jsou skeny živých lidí. Takže není to rekonstrukce? Teda, ne. Protože jako v těch lidech, jo, v těch drobných českých šlechticích prostě z konce 14. století prostě se zachovalo jen málo víc než datum narození, jo, nebo rok narození. Přesto se s tím hodně oháněli tou historickou důvěryhodností, nebo tou jakoby, důrazem na historii. A tak mě třeba napadlo, když jsem tam někde chodil a potkal jsem mistra nějakého řemesla, který se tam nějak třeba jmenoval, jestli i to, jestli jste šli tak daleko, že jste opravdu někde jako narazili na to, že existoval rytec tady. A to si prostě opravdu ty záznamy zase... Ty záznamy prostě nepostrádají tenhle druh. Prostě. Tuším, že jsme teď někde říkali, že tam máme 10 reálných historických postav ve hře. No. Toto se určitě počítá ten Zikmund, ten se tam ubydlí asi na 2 vteřiny. Zikmund, Václav, Karel, ty tam jsou vlastně? Ne, ty tam právě nejsou. Že tam no Karel tam je na začátku, paní Maci. No, ale to myslím, nepočítáme. No. Je tam prostě ten Zikmund, pak prostě ty šlechtice, všichni ty šlechtice jsou jako skuteční postavy. A ve skutečnosti ten ptáček, to je jako vlastně nejslavnější postava v té naší hře, jo? Teda pak se posléze stane jako ve skutečných českých dějinách jeho syn nebo vnuk se stane opravdu významnou postavou na dvoře Jiřího, nebo ve skutečnosti ještě před érou Jiřího z Poděbrad jako významným českým šlechticem. Takový ptáček. Jo. Takže si ho klidně najděte. Opakoval se do googlovat. Jsem si ho googlil. No jasný. Opakoval se tady dotaz několikrát na chatu, který se týkal toho, že vzhled hlavní postavy je daný. No, no. Řešil jste to třeba někdy? Jako, bylo to od začátku takhle rozhodnutí, že prostě to takhle chcete mít, nebo jestli jste vůbec řešili možnost, že by si hráči mohli ten vzhled nějak modifikovat třeba? No tak jako co to znamená modifikovat, jo? Tak já si jdu představit, že by si člověk mohl zvolit jiný účest třeba, jo? Do určité míry. Zase ta technologie právě jak je udělaná, tak není úplně, nepodporuje
tu customizaci. Jasný. Nějakou větší. A přišlo nám to prostě fér, no je to ten druhý den. U večera si člověk taky moc nemůže zvolit nic jiného než účes, tuším, ne? Teď můžu ti do toho skočit, teď jako vstoupit jenom prostě s tím, že u RPGček dost často je ne normální, ale hraješ prostě za everyday mana nebo za takovýho toho, v tomhle případě pozorovatele dění spíš. A nastavit si vlastní obličej, tak by třeba v případě Kingdom Come nemělo být nějak na překážku ničemu nebo vyznění toho příběhu. No jasně, je to prostě... U Witchera je to něco jiného, tam je to postava, která je definována, že jo? Jako to je prostě fair point. A zase prostě je to technologie, kterou nemáme. Jo? Je to technologie, kterou nemáme a my jsme prostě musíme zvažovat, nebo zvažovali jsme vždycky, co nám to přinese a kolik úsilí to bude stát. Jo? Přišlo nám teda nakonec vlastně lepší to úsilí investovat do něčeho jiného, než do toho, aby jsme vytvořili to. Jasně. K té podobě obličeje hlavního hrdiny, nicméně poznámka, je záměrem, že vypadá jako Jaliman, takový ten vesnický prostě Jalimánek. No my jsme dělali casting, ve skutečnosti to je anglický herec. No tak se nerozporuje. A to jsme si našli jednak, protože se nám líbilo a jednak se nám i líbilo, jak vypadá. A jo, je to prostě postava, nebo herec sedí k té roli, kterou má hrát, tak ten je to jako jedna z, myslím, z těch věcí, co tu hru zase jako odlišuje od těch ostatních her v žánru, je právě to, že ten hlavní hrdina není ničím výjimečný. Jo? Typicky prostě v nějakém RPGčku se ta hra pustí a dozvíš se, že ty seš ten Dragonborn, jo? Nebo nějak ten Dragonmark na tobě našli, jo? Nebo seš prostě poslední z rodiny tady, tý císařský a může to. Jo? Tak nic z toho tam není. Jo? Ten náš hrdina je opravdu vlastně úplně normální kluk z vesnice a mě to přijde jako hrozně vlastně přitažlivá věc, jo, že se vyhneš tomu stereotypu. Mě v skutečnosti to opravdu vadí, jo, v těch hrách, když je hraju, že vždycky si na začátku mi řekne, že jsem nějaký osudem vyvolený. Vždycky jsem to klišé viděl tolikrát, že já aktivně... Pořád. Když jsem vám si říkal, že vám jako líbil ten hlas toho anglického herce, tak v případě těch francouzských a německých vlastně jakoby verzí, měli jste tím, nad tím nějakou kontrolu, nebo to fakt bylo jenom Koch si prostě to udělal? Ty to s náma konzultovali. Jo, oni dělali casting, poslali nám asi 3 kandidáty a my jsme z nich vybírali a oni teda taky vybírali a shodli jsme se v zásadě na těch stejných hercích. Jo. My jsme se bývali byli neschodli, jsme se museli nějak domluvit. Tak jako, samozřejmě pro nás je jako obtížný posoudit, co v němčině nebo francouzštině zní dobře. No jasně. Tak v němčině je skoro nic. No, hodně věřím. Ne, lidi se to hrozně chválí. Aspoň, že jste měli nějakou tu ruku nad tím. Já dokonce jako, lidi, co hrajou tu hru u nás, už jsem čet ne úplně málo názorů, že to velmi záhy přeplis angličtiny na němčinu. Fakt. Tak jako... No, proč ne? My jsme se o tom taky bavili jako tady, že? No. Tam samozřejmě teda ten lip-sync sedí ještě hůř, no. Ale... tam to naštěstí moc nerozumějí. Třeba. Pořád jenom čtou ty tlumky, jo. Taky ale ještě... maďarština se tam povedla dobře teda taky. Jo, to je zajímavé. Ta byla nahraná tady teda, ale to je stejná ve všech jazycích. Jo, no tak. I v Maďarsku je stejná, jo. No, v Maďarsku je to jako opravdu zajímavý problém, jak to může stoupit, no. Protože tady samozřejmě to hodně záleží na tom, že ty nerozumíš, co říkají. A to v tom Maďarsku úplně nefungovalo. Musím se nahradit, nevím. Litevštinu. No, turkičtinu nějakou, no, odkud ty kumáni původně byli. Byli nějaký turkický nomádi, ne? No, přišli přes Maďarsko, oni přišli jako přes docela velký území. To je jako ztracená kolona Čingischána, která dlouho bloudila. No,
už byla prostě dobrá. Dá se dělat, no. Já myslím, že to jako z chatu už... Mě tady přijde ještě jeden dobrý dotaz, protože Martin je velký diplomat a dokáže odpovědět na dotaz od Krosa 0514. Jak se ti, Martine, spolupracuje s Danem? Protože se z jeho pohledu, když se na vás dva podívá, jedná o dva naprosto odlišné lidské charaktery, jako dvě úplně různý NPCčka, který je to. To mě spolupracuje dobře. Si myslím, že jako u toho Dana lidi často zaměňují tu jeho veřejnou personu s jeho jako osobností. Jo? On je člověk, co se rád vyjadřuje jako autoritativně k různým věcem, ale je to opravdu hodně taková, jak říkám, no, vlastně prostě to je ta online persona. Jo? A v skutečnosti, když s ním člověk pracuje, tak je prostě normální. Je to prostě normální pracovní vztah. Jo? Prostě samozřejmě se třeba neshodneme ve všem, i jako ohledně, nemluvím teda o těch jako veřejných postojích, ale neshodneme se třeba ve všem nutně, jak by ten herní vývoj měl fungovat, nebo co třeba je v té hře jako teď momentálně nejdůležitější a na co jsme se měli soustředit, nebo jak to dělat, ale v zásadě... Kdo má rozhodující slovo? To v zásadě prostě my se dokážeme domluvit, jo, prostě on má své argumenty, já mám své argumenty, prostě ty si navzájem řekneme a dojdeme prostě buď jeden nebo druhý uzná, že na těch argumentech toho protistrany něco je a nakonec prostě k nějakému prostě závěru. A ještě se nám jako nestalo, že bychom se opravdu tak jako na těch svých pozicích zasekli a žádnému kompromisu se nedostali. No. Já možná položím ještě jednu otázku, takovou bonusovou trošku, protože Martin, když přišel k nám do redakce, tak říkal, že je na ní připraven. A že více na ní má odpovědět, byť... To je před hodinou a půl, no. Přesně tak. Takže když jsi to tak hezky připravil, jak nahlížíš na problematiku černochů ve hře Kingdom Come Deliverance a na jejich absenci, která irituje určitou část herního publika? Já si... No, já to trochu... Zapomněl zase se říct. Ne, já se na to pokusím odpovědět, nejlépe a nejstručněji. Ta otázka má dvě roviny. Jedna je ta rovina věcná a druhá je ta rovina jako symbolická. V té věcné rovině to jako prostě taková dobrá pozitivistická binární otázka. Prostě žili v roce 1403 nějací obyvatele černé pleti v této konkrétní oblasti, tak to jako odpověď se dá odpovědět ano nebo ne. A teď teda, když se ten problém zkoumá, tak se ukazuje samozřejmě, že to je jedna z těch otázek, na které jako je ta negativní odpověď se obtížně dá dokázat opravdu pozitivně. Přinese jako důkaz. Žádný člověk nezachoval se nám doklad, jako nějaký ratajský kronikář říkal, byl jsem ve Vlašském Janově a tam jsem viděl mouřeniny a ty tu žádný nemáme. No, to bychom potřebovali, aby nikdo nepsal, ale prostě ono jako asi se teda do Janova moc lidí prostě ze Stříbrné skalice nedostalo. Vy jste potřebovali takového peroutku jako na začátku 15. století, abyste dohledávali. No. I už o 100 let později ty lidi jako cestovali mnohem víc a zachovalo se mnohem víc prostě cestopisů a ty lidi jako mluvili, ale prostě v té naší době opravdu ty lidi cestovali málo a tudíž, a to je zase taková, ale je to nakonec je to taková věc, jako můžeme dokázat, jestli žili v Čechách lvi, jo, v roce 1403, tak jako nemáme žádné zprávy, že by tu byli, ale taky nikdo nenapsal, jako jsem vím stoprocentně, že žádný lev v Českém království nežije. No,
Já se můžu jenom doplnit, tak v té době oni Mouřeníny znali, protože měli misijní činnost. Takže jo, jako těch zemí samozřejmě se donesli informace o tom, ale i o lvech věděli, že se měli v tom erbu Českého království a tudíž jako taky určitě věděli, že jsou lvy a je jako určitě, dovedu si představit, že jako ty šlechtici, opravdu ty vysoký šlechtici cestovali i tehdy hodně, nebo i ty klerici, jo, prostě třeba z těch husitů, jo, ten Jeroným Pražský prostě studoval v Boloni, tak to je jako slušná šance, že tam nějakého křesťana černé pleti potkal, jo. Mm-hmm. A takže to je prostě ta věcná část. Tam si prostě myslím, že to naše rozhodnutí je jako racionální, správný a nijak ho nelituju. Druhá část té diskuze je prostě symbolická a teď prostě hodně záleží na tom, kdo ji vede. A já jako chápu, že prostě ve státech, že u lidí, kteří jako nevědí nic, v Evropě nikdy nebyli, naši historii neznají, ale prostě znají tu svoji historii. Ta historie je teda poznamenaná tím, že v nějaký jako relativně historicky nedávné době, třeba prostě před 60 lety, jejich spoluobčané černé pleti byli opravdu perzekováni nebo diskriminováni. A to je jako prostě fakt, jo? To zase se nedá nějak jako odiskutovat. A teď zase to má spoustu dalších rozměrů, ta otázka, jo, do jaké míry se to postavení té černošské menšiny zlepšilo za těch posledních 60 let a jestli ty politiky, které v těch státech přijali, aby tu historickou křivdu napravili, opravdu byly jako tomuto účelu dostály nebo ne. To je jako prostě složitá otázka, kterou opravdu se do něj chceme pouštět. Ale jako chápu, že někdo, kdo má jako pocit takovéhle prostě dědičné viny, jo, prostě má pocit, že jeho předkové takovouhle jako se něčím provinili, tak teď jako to chce napravovat. A teď teda volá potom, aby teda i ostatní se nad sebou zamysleli a svoje viny napravovali. Bez ohledu na to, jestli teda nějakou vinu skutečně nesou nebo ne. Čiže zase jako já to dokážu pochopit, to, že to některé lidi tahle otázka zrušuje a nemyslím si nutně, že to je spiknutí jako celosvětové nějakých prostě lidí, kteří mají nějaké postranní úmysly se západní civilizací. Chtějí přepsat dějiny. No, ale samozřejmě, a ve skutečnosti ta kontroverze prostě se týká jako relativně malého množství lidí a je jako skutečný dopad na tu hru je taky těžko hodnotit. Jo? Ve skutečnosti třeba to mohlo mohl by člověk vystavit i argument, že díky té kontroverzi se o té hře dozvědělo spousta lidí, ke kterým by se jinak nedostalo. Dobře. Tak já nevím, myslím, že dotazy na chatu už vyschly. Spíš se opakujou. Spíš se opakujou, takže jestli se ptáte na něco, na co jsme neodpověděli, respektive Martin, který byl naším hostem, neodpověděl. Tak myslím, že jsme na to odpověděli v průběhu. Přesně tak. Puste si Fight Club od začátku, asi jste přišli trošku později. A tím skončíme. No výborně, já děkuji za pozvání. No počkej, my to máme delší takový to rozloučení, víš, že třeba jako humornou otázku, jestli ten Fight Club byl delší než porady ve War Horse, nebo kratší, jestli jsi, jako, jsi naposledy tak dlouho jako mluvil a tak podobně. Ne. Dobře. Nemuč. Nemuč, dobře, nebudu mučit, Martine, tak teda ne. Děkuji ti mnohokrát. Za to, že jsi tady byl ve Fight Clubu, za to, že se s náma podělil o zkušenosti a informace o Kingdom Come. A samozřejmě my jsme na začátku to trošku neudělali, tak to uděláme teď. Ti gratulujeme a celému týmu Warhorse k vydání Kingdom Come. Bylo to dlouhé čekání a jsme rádi, že je to venku. My taky. Opravdu. Takže děkujeme. Petře, díky, že jsi tady seděl. A čau.
To samý, Patriku, děkujeme. Mějte se moc hezky. A my se tady rozloučíme, je. No, ještě něco, za něco si zapomněl. Tadá, 362. pravidlem klubu rváčů, které zní, tvé království již přišlo.